moc rád, že se nám podařilo znovu vyjet do té tvrdé konkurence, která v Evropě je, a ukazuje se, že musíme pracovat ještě víc a musíme na sobě zamakat, aby jsme dokázali sahat po těch nejvyšších metách, po medailích, tak jako to dokazují ty ostatní. Ale tady doháníme obrovský handicap, protože jsme teprve na 3. takovém ročníku na mistrovství Evropy, kdežto ty státy, které tady vyhrávají a získávají ty medaile, tak sem jezdí desítky let. Takže je to dobrá zkušenost. Myslím si, že pro kluky, kteří se tady, a pro Moniku, která se tady zúčastnila, ale je to především příležitost pro všechny mladé, kteří by měli získat takovouhle zkušenost, aby měli to skutečné srovnání. A je skvělé, že jsme tady byli a že nám Letiště Praha jako náš národní partner takhle dokáže pomáhat. Ten pocit na tom pódiu, to bylo něco absolutně neskutečného, mě to extrémně nabilo energií. Stát vedle vlastně nejlepších z nejlepších. Tahle medaile vlastně značí, že jsem nejlepší z celého národa, napříč veškerýma oborama, Best of the Nation. Tahle medaile tak pro mě symboluje velkou cestu a myslím si, že to rozhodně není medaile jednotlivce, ale celého týmu, který vlastně za mnou celou dobu stál a se kterým jsme dlouhý měsíce a troufnu si říct, že možná i roky tak tvrdě trénovali. A jsem za to opravdu moc rád. Jsem moc rád, že také si na nás a na naše soutěžící si udělá čas také prezident republiky Petr Pavel. 26. listopadu půjdeme k němu na hrad a jsem moc rád, že přijme právě mladé lidi, kteří jsou naší budoucností a že s nimi bude moci pár slov říct o tom, jak se tady cítili a jak vidí třeba svoji budoucnost, anebo jak připravit tu cestu pro nastupující generaci.